představujeme další nominace na cenu Audiokniha roku 2019. Tentokrát 5 hereček, ucházejících se o prvenství v kategorii nejlepší interpretka. Barbora Hrzánová za četbu knihy Vladimíra Hulpacha Indiánské pohádky. Bára Hrzánová je Vinnetou naší doby, jak zní titul knihy jejich vzpomínkových rozhovorů s Richardem Ermlem. Nejen vynikající herečka, ale i člověk, který má k Indiánům celým svým životním postojem blízko. Její citové a osobní zaujetí při četbě těchto pohádek dodává nahrávce nesmírnou autentičnost a sílu sdělení. Audioknihu vydal Suprafon. Hana Maciuchová za interpretační výkon v audioknize Krvavé jahody, kterou vydala Albatros Media. Kniha vznikla podle příběhu Věry Sosnarové, která byla i se svou matkou po roce 1945 zatčena a deportována do Sovětského svazu. V krutých podmínkách nucených prací a každodenního ponižování strávila bezmála 20 let. Hana Maciuchová už dříve za svůj přínos v oblasti mluveného slova získala zvláštní cenu Asociace vydavatelů audioknih. Jitka Ješková za četbu fantasy příběhu Petry Stehlíkové Naslouchač. Příběh Ilan, sotva odrostlé dívky, která má zvláštní nadání, slyší zpěv sklenitu. Díky tomu ho může brousit a opracovávat, což je ovšem tradičně dopřáno pouze hrstce vyvolených chlapců. Na prvním místě Naslouchače stojí uvěřitelnost a té se posluchačům díky Jitce Ješkové dostalo víc než vrchovatě. Píše se v recenzi audioknihy, kterou vydal host ve spolupráci s Audiotékou. Anna Kameníková za výkon v audioknize Probudím se na Šibuji, kterou vydalo Tympanum. Nikdy jsem si nemyslela, že mám dobrý hlas, navíc mám sykavky a vůbec nechápu, jak to, že jsem se octla mezi nominovanými, řekla Anna Kameníková v rozhovoru pro Český rozhlas. Kompozičně pozoruhodný románový debut české autorky Anny Cimy Probudím se na Šibuji získal ocenění Delia Litera pro objev roku v anketě Magnesia Litera 2019. Helena Dvořáková za četbu knihy Eleny Ferrante Temná dcera. Rozhlasová četba na pokračování začala vznikat v režii Petra Mančala ještě před dokončením českého překladu a první díl byl v premiéře odvysílán dokonce před vydáním románu na Velký knižní čtvrtek. Záhy novinku Radioservis vydal i v podobě audioknihy. Helena Dvořáková byla v kategorii nejlepší interpretka nominována už před 2 lety za četbu z knihy Doba z druhé ruky. To bylo 5 nominací v kategorii nejlepší interpretka ceny Audiokniha roku 2019. Ukázky ze všech audioknih si můžete přehrát na naposlech.cz.